Tak, hezké pondělní odpoledne, dámy a pánové, já vás vítám na dnešním Trading Roomu plus s hostem, kterým je dneska Pepa Zeman. Určitě nemusím představovat, měli jsme tady už pár nějakých, zrovna jsme si říkali, jestli to Pepa nezapomněl už, je to nějaký ten pátek, ale měli jsme společně už vlastně pár proběhlo těch Trading Roomů, takže nemusím představovat, Pepa Zeman se vlastně stará o naše klienty, dlouholetý trader a tak dále. Takže zdravím tě tady, Pepo. Zdravím všechny obchodníky, obchodnice, to vy Štěpáne, taky děkuju za přivítání. Ještě vás poprosím, jestli nám můžete napsat do políčka chatu, jestli nás dobře slyšet a dobře vidět, aby jsme teda mohli začít. Už vidím, že tady od Jiřího přišlo, že vše OK. Tím pádem můžeme rovnou začít. Já si ještě dovolím takovou mám takovou vsuvku, chtěl jsem tady vlastně hodit takhle, pozvánky vlastně na naše další webináře a nějaké akce, které máme, protože vlastně mimo to nám tady probíhá mimo těch dalších webinářů a tak dále, nám probíhá vlastně furt jednoměsíční VIP zóna od společnosti FX Street, kterou můžete využít a já teď tady nemůžu najít ten odkaz. Každopádně vy se svítí všude na našich stránkách, takže kdybyste to náhodou. Kdyby náhodou, ale jste to neviděli nikde. Tak já vám ho sem dám plus. A samozřejmě se můžete přihlásit na další webináře, jako například zítřejší příležitostně na trzích s Jardou Tupým, nebo se můžete podívat na naše ETF portfolia, takže to všechno vám tady hodím do chatu, můžete si to proklikat, jak chcete a my se můžeme posunout na ten náš trading. Tak jo, Pepo, v podstatě, jak jsem říkal, neviděli jsme se pár týdnů, ty jsi něco na tom svém tradingu měnil, nebo jak se ti teďko obchoduje třeba posledních pár týdnů? Takže Pepa ještě teda prozradím na něj, že mu se narodil další potomek, takže gratuluju takhle ještě veřejně jednou. Děkuju, zrovna jsem to chtěl na sebe prásknout. Takže neměl možná tolik času a energie na ten trading, takže schválně, jak to kombinuješ? No, bylo to zajímavé. Mně se teďkom narodila druhá dcerka, takže mám doma přeholčičkováno. takže jo, bylo to celkem zajímavé. Ono, to je taková praktická otázka, co zda teď na začátek, jak vlastně zkombinovat práci, že jo, s rodinou, ještě když je doma takový přírůstek, že moje nejstarší holčička má rok a půl a teď to nový miminko má teďkom teda nějaký necelý dva měsíce, takže jsou to prakticky dvě miminka doma. Takže jasný, že je to hodně zápřachná část hlavně, teda a na energii samozřejmě taky, no. Takže co se týká tradingu, protože to je samozřejmě disciplína, která nás všichni baví, věnujeme si ji, chceme ji dělat co nejlépe a neustále se s ní zdokonalovat do budoucna, tak samozřejmě jsem poctivě, když byl čas, tak jsem i v průběhu doby, kdy jsem byl na otcovský, tak jsem si otvíral lidský grafy a analyzoval jsem si trhy. A jak jsi říkal minule, Štěpáne, tak i tu strategii jsem si v průběhu těch nějakých dvou měsíců, co jsme se neviděli, tak jsem si zase opět nadimenzoval. Nadimenzoval. Terminus technicus. No a zeptám se, prozradíš nám něco novýho, co jsi tam vlastně přidal do té své kuchyně, nebo... Určitě. Jako ten, kdo viděl předchozí díly se mnou, tak zhruba už viděl, jak to vypadá, ale budu to samozřejmě vyprávět tak, aby ten, kdo to ještě neviděl, tak aby to taky jakž takž pochopil. No samozřejmě každá traderská strategie je určitým způsobem originální a je to nějaký originální i způsob toho, jak ten člověk nahlíží na ty trhy. Tak budu mít aspoň tu čest vám ukázat to, jak na to nahlížím já. A asi na to můžeme rovnou mrknout. Já myslím, že doufám, že snad vidíte na sdílenou obrazovku. Myslím, že tady vidíte nějaké asi barvičky, kliky, háky, něco, co třeba pro spoustu lidí nemusí být úplně srozumitelný, ale mě to třeba dává nějaký konkrétní informace a dává mi to celkem jasný smysl. Takže informativně ta moje strategie, když bych dal nějaký ten přehled, tak ta strategie je swingová, to znamená, je pravděpodobný, že dneska zadáme třeba nějaký obchody, ale spíše čekající, protože si vybírám hladiny, od kterých zadávám sell nebo buy limity. A málo kdy vstupuji za market a nechodím většinou pod ten H1 time frame.
občas mrknu na M30. Jestli si teda vzpomínáš, Štěpáne, tak minule jsem na té M30 byl celkem dost často. Zjistil jsem, že se od té H1 za stolik neliší, takže jsem soudil, že ta H1 mi dává víc relevantních informací pro ten můj trading, takže následně vysvětlím. Co u tebe, Štěpáne, teďkom? Nějaký změny proběhly za poslední dva měsíce? Mě žádný změny neproběhly, já vlastně jsem měl nějaký období, kdy taký hluchý období, kdy jsem potřeboval vyplnit fázi toho trhu, kdy jednoduše mi to nějak moc nevycházelo. A potom samozřejmě jsem sklouznul jako chvilkově do takový mírný letargie typu, že najednou už jako jsem ani do těch obchodů, které vypadaly dobře, už jsem do nich nechtěl úplně moc vstupovat. A takže už jsem jako filtroval vlastně i obchody, které byly dobrý a nevypadaly moc dobře. A takže samozřejmě jsem jako si trošku zabojoval nějak s psychologií, ale jinak jako jsem nic neměnil. Já jsem v podstatě jedna věc akorát, nad kterou přemýšlím, což je vlastně nějaká implementace, protože jsem teďkon objevil vlastně bookmapu, což nevím, kdo zná nebo nezná, tak v podstatě nějaký tok jako čekajících objednávek v tom trhu, samozřejmě to je spíš jako pro nějaký skalpový obchody a tam víceméně jako hledám nějaký vstupy nebo respektive potvrzení pro ten vstup, jo, ale není to úplně něco, to je spíš jako zatím nějaká moje hračka a zatím na základě toho jako neobchoduju. Ale jinak... Jinak žádnou změnu jsem nedělal, nic drastického. Každopádně super, že jsi zmínil, Štěpáne, i tu letargii, ta bohužel, nebo taková určitá forma lehkého, ať už vyhoření, nebo takový ztráty energie, či chuti k tomu tradingu, to je běžný. Tohle se prostě v tradingu stává a je super, že jsi to zmínil, protože v rámci psychologie tradingu, že asi jako je známo, že já tohleto s klientama řeším a většinou je doporučováno v momentě, kdy opravdu člověk cítí už to, že tam ztrácí určitou chuť, už tam je takový lehký vyhoření, třeba ani výsledky nebyly moc dobrý poslední dobou, ale jako to samozřejmě nemusí být úplně kauzalita v tomto, tak pokud se dostavují takovéhle stavy i třeba nějaká určitá únava, protože přece jenom to, že koukáte celý den do těch grafů třeba, tak samozřejmě snižuje vaši energii a i nějaký mentální balanc, jo, takže tam je potřeba většinou dát nějaký cílený detox, jo, ono samozřejmě je dobrý, že trhy, když teda pokud nejste kryptotrader, takže trhy jsou o víkendu zavřené, tak doporučuje se většinou fakt třeba na ten víkend vypnout, když je to nějaká menší forma toho vyhoření, tak si fakt na víkend dá třeba digidetox, jo, úplně se vykašlat na telefony, na počítače, na televizi, prostě všechno, co na vás nějakým způsobem září. Když jste unavený, tak prostě se vyspat, pokud je to možný, prostě bejt třeba s rodinou, bejt někde v lese, v přírodě a takhle, je to prostě potřeba udělat takovýhle restart, občas to fakt pomůže. A pokud je ten syndrom toho vyhoření trošičku ještě horší, víc vypěstovanější a ten víkend opravdu nestačí, no tak si dát klidně týden, dva, nebo prostě podle potřeby cílený takový restart a potom následně zase se postupíma kručkama do toho vrátit. Strašně moc to pomůže. Jo. Takže to doporučuje patří naši vlastní. Na psychologii. Ono je to vlastně zajímavý, protože on ten člověk samozřejmě chce, když už teda vezme nějaký ztráty, tak za prvý samozřejmě rychle je zlikvidovat, že jo? Rychle se dostat alespoň na ten původní část toho obchodování, no a potom se můžete jako objevit nebo dostat do takového začarovaného kruhu, kdy vlastně pak už že tou psychologií, jak vás to tlačí do těch dalších a dalších obchodů, tak obchodujete obchody, které nechcete obchodovat a je to prostě tady v tom hodně složitý, no. Přesně tak. Ale jako to se těžko trénuje, no. To jako fakt nejde nějak jako natrénovat, je prostě nejlepší, co může člověk udělat, tak prostě obchodovat, no. Nebo zmenšit objemy, to bys taky vlastně možná doporučil, nebo jako je to možný, vždycky je taková ta začátečnická chyba nebo tendence k tomu vlastně ty obchody naopak zvýšit, že jo, rychlejš budeš mít zpátky. Ale pak, ale zase, že jo, ty máš ten strach z toho a nemusí to možná být, jo.
No, určitě, no, jako to, co jsi říkal, snížit, to by mi jasný. Může to být buď to jako cíleně úplně zastavení, jak jsem říkal, do toho doporučení, takový to fatální, anebo udělat dočasné snížení, pokud je to opravdu navázaná ta kauzalita toho vyčerpání právě na ty horší výsledky v tradingu. Takže tam samozřejmě se vyplatí, pokud začínají vznikat nějaké pochyby o úspěšnosti mé strategie, určitě dává smysl si třeba ty objemy dočasně snížit. To znamená, celkově ta ztráta za den, aby měla, protože předpokládám, že třeba budete obchodovat více instrumentů než jenom jeden, tak si hlídat ne, že budete mít na jeden obchod třeba procento, ale že budete mít celkově, když obchodujete plácnu třeba 6 instrumentů, jak to mám třeba já, to se vám ukazuju za chvilinku, tak si hlídat, že nebudete mít na všechny ty instrumenty dohromady, když bude otevřený pozice, větší ztrátu než třeba plácnu 3% nebo 4%. Jo. Aby to prostě nebylo, že přijdete o 6%, když na jeden obchod 1%, ale že prostě to bude jakoby menší trošku poměr, abyste to víc hlídali. Je možný to přesně podle toho poměrově snižovat, no. Mm-hmm. Takže to je určitě dobrá rada. A asi myslím si, že můžeme klidně přejít rovnou, udělat takový oslý můstek, přímo vstup do týmí strategie, abychom to jenom neprokecali, protože myslím si, že koukat do týhletý bílý obrazovky vám asi taky moc nepřidá, tak ať uvidíte i nějaký pohyby a to, jak já nahlížím na ten trading. Tak. Budu to teda říkat i pro ty, co ještě to neviděli, tak udělám nějaký repete, jak se říká. Jo, je nějaký intro, jinak vlastně jsou veřejně dostupný záznamy z těch dvou nebo tří trading roomů, který proběhly, tam v podstatě konkrétně v tom prvním tam to probírá hodně dopodrobna, takže tam ale samozřejmě stage je tvoje, takže super. Zopakuji. Super. Vždycky dělám to, že se nejdřív podívám, a je to tady i vidět, že se podívám na dolarový index, zajímá mě vždycky z více timeframeů. Ta změna u té strategie je taková, že jsem vlastně kompletně vynechal náhledy na týdenní a na 30-minutový graf, protože mi nějakým způsobem vyplynulo, že když budu zkoumat ty prostřední, to znamená D1, H4, H1, a z nich si udělám nějaký průměr ty jejich trendovosti, protože tím, že je to swingová strategie, tak mě zajímá trend. Tak když si to nějakým způsobem zprůměruju, ve smyslu toho, že samozřejmě nejvíc mě zajímá ten nejdelší trend, to znamená ten D1, jo, ten má prostě pro mě největší relevanci, protože je nejdelší a nejvíc vypovídající, má největší sílu tím, že je to D1, tak to má samozřejmě pro mě nejvyšší prioritu a i v těch svých výpočtech to potom uvádím. Jo, takže se koukám vždycky na D1, mrknu na to, jaký je trend. Takže můžeme to klidně udělat teď z praxe, já to dělám vlastně takhle jednotně každý ráno. Bohužel máme odpoledne, takže jsem musel počítat teď na odpoledne. Takže se můžeme si prolítnout všechny ty instrumenty, co obchodují výhradně Forex. Jo. To znamená, proto mě zajímá ten dolarový index, protože veškeré instrumenty, které obchodují, což je australský dolar, eurodolar, libra a potom Kanada, Švýcara, Japonsko, tak všechny tady tyhle ty majors měnové páry, jestli se tak dá říct, všechny myslím spadají do majors klasifikace, tak všechny jsou v komparaci s dolarem americkým. To znamená, proto mě zajímá i, jak se samotný dolar... To dává. My jsme minulé, Štěpáne, si pamatuju, dělali nějaký prognózy dolaru, tak myslíš, že bys tam dokázal k tomu dolaru taky něco říct, jak se mu daří v poslední době? Zajímavý, co se tam v podstatě děje. Tam já si myslím, teď, kdybychom měli dát nějakou prognózu, tak já si myslím, že tady ten měsíc půjdeme víceméně do strany. A to jenom z toho důvodu, že prostě máme za sebou dva měsíce, jako březen a duben, který byly na můj vkus příliš volatilní, možná by se dalo říct, nebo možná až moc volatilní, jako nečekal bych to. A bylo to vidět vlastně na těch měnových párech jednotlivých, takže tam já bych... Nevím, nečekal bych nějaký velký trendy od toho amerického dolaru, jinak samozřejmě tím, jak fundamentálně se v podstatě obnovuje ta ekonomika, lidi se vracejí do práce a teď on už jako nemá nikam jinam cestu než nahoru ta ekonomika, takže teď on už vlastně všechno jde ruku v ruce s tím, že víceméně nám klesají ty rizika v té ekonomice, na druhou stranu samozřejmě na těch finančních trzích víme, co se stalo minulý týden, takže konkrétně na těch akcích a ostatních rizikových aktivech. Takže tam samozřejmě kdykoliv může přijít trošku větší nějaký zdroj nejistoty a to samozřejmě zase podpoří tu poptávku po americkém dolaru. Takže teď se tam bijou nějaký dvě
nebo jedna věc, která hraje ve prospěch spíš toho oslabování dolaru a druhá, která potenciálně může jako krátkodobě ho nějak ještě posílit, ale tam zase bych sledoval třeba výnosy z amerických dluhopisů, který určitě tohleto hodně ovlivňují. A případně samozřejmě nějaký vyjádření členů Fedu a to, jak vidějí třeba tu inflaci z hlediska potenciálního zvyšování úrokových sazeb třeba dřív, což by třeba bylo taky pro americký dolar víceméně pozitivní. No. Ale to je takový nějaký fundamentální můj pohled. Samozřejmě to se jako rychle mění, ne tak rychle jako technika, ale zajímalo by mě, co na to říkáš ty, nebo jo, kam aktuálně vidí, že ten dolar by mohl jít. Určitě. Díky moc, Štěpáne, za ten fundamentální pohled. Já prakticky ty makrodata teď poslední dobou zkoumám míň a míň, protože jsem zjistil, že když jsem jim překládal tu větší relevanci, tak kolikrát mě to i vypeklo, jo, na úkor toho, že když jsem opravdu třeba nějaký dny na to neměl tolik času, nebo spíš týdny, protože to nesleduju úplně každý den, tak když jsem některý týdny opravdu na to nedával pozor a řešil jsem spíše tu technickou stránku a tu price action, když jsem se vyloženě koukal spíš i třeba jenom na ten pohyb ceny, bez čehokoliv, tak mi to dávalo kolikrát i větší smysl právě tím originálním náhledem na ten trh, než když jsem do toho ještě studoval makrodata a ono i přesně jako to vyhlašování zpráv, když třeba teď poslední dobou probíhalo, taky opakujeme to pořád, že už to není co dřív, no. Není, no, určitě není, no. Jako dřív v podstatě nějaký makrodata, který dřív byly hodně zajímavý a měli tendenci jako rozhejbat ten trh fakt hodně, tak jako dneska, když se podíváte na ten graf, tak nevíte, jestli vůbec bylo něco zveřejněného nebo ne. Přesně tak, no. Jo, to znamená pro mě, jak jsem říkal, je strašně důležitý ten trend, jo, takže pokud se dostaneme přímo teď do toho, že bych vám ukázal, jak na to nahlížím a nějaký svůj popis, tak právě třeba z toho denního timeframe, který teď máme otevřený na tom měnovým indexu dolarovým, tak pro mě to, že tady mám třeba ten indikátor zigzag, což je tady ta tlustá černá čára, jo, tady vlastně, tady bylo nějaký její dno, tady zase vrchol, tak mě to stále indikuje, stejně jako ten moving average tady, že jo, ten oranžová tlustá čára, tak mi to stále indikuje, už teda hodně oslabený, ale stále určitý uptrend, jo, protože prostě ten uptrend začal někde tady, sice je to na jeho spodku, ale pořád dle teda nějakých mých výpočtů, jak jsem říkal, že kalkuluju teda s nějakou sílu toho trendu, tak pro mě by tohle teda v tom mým výpočtu pro ty účely toho znamenalo třeba nějaký 25% uptrend, jo, prostě úplně jakoby malinkatej. Kdyby to bylo tady nahoře, kdyby jsme měli tu cenu prostě tady, tak řeknu, že to je třeba 90 až 100% uptrend, jo, ale tím, že jsme tady, tak neřeknu, že to je downtrend, ale stále, že jsme v uptrendu. S čímž právě, to je zajímavé, já jsem si na to právě vytvořil ten systém, s čímž právě kalkuluju v tom svým systému, v té tabulce, jo, tady to je moje dcerka teda, tak. To je teda ta první, to jsem ještě neaktualizoval, tu fotku. Tak, a mám takovou hezkou tabulku na to, která pro vás bude asi typuju nečitelná na první pohled, protože většinou, když si člověk vytvoří tabulku, tak je nějak nastavená jemu na míru a až postupem času, kdy se do toho více dostává, tak mu víc dává smysl, o čem to vlastně je. Ale já jsem si ten trading nastavil celkem jednoduše, celkem tak jako, že si prostě zadám pár hodnot a prakticky mi to vyplivne, kde mám zadat obchod, kde mám dát take profit a kde mám dát stop loss. Dokonce až takhle. A hned vám teda ukážu jak, protože čas neúprosně ubíhá, tak ať nestrácíme čas. Teďkom modelově u toho dolarového indexu vždycky dělám teda to, i u ostatních instrumentů, že si teda zapíšu u D1, to je vždycky první krok, u teda toho D1, jaký je trend, což znamená, my jsme si říkali, že podle nějakého mýho intuitivního pohledu, vy byste tam asi třeba zapsali něco jiného, ale podle nějakého toho způsobu, jak nahlížím na trh, tak tu D1 hodnotím jako 25% uptrend, takže prostě jednoduše teda napíšu 25%. To je nějaká první informace. Tak se teda jednoduše podívám na H4, jo, já to teď jako probírám pomalu, ale většinou mě to zabere opravdu třeba 30 minut denně, jo, že se k tomu ráno sednu, proklikám si vždycky u každého instrumentu tyhle ty tři timeframey, vyhodnotím si, řeknu jasný 50%, jasný minus třeba 30%, protože to je downtrend, jo, takovýhle, a zadám, jaká je volatilita a hotovo, takže teď to můžeme projet společně.
Takový netradiční systém, co ještě, pane? No, jako netradiční, něco jsem se chtěl zrovna zeptat, jak často to aktualizuješ, jestli to aktualizuješ jako každý den? Jo, jo, každý ráno si k tomu sednu, každý ráno kolem 8 hodin si k tomu sednu, zanalyzuju si trh, většinou ty D1čky zůstávají dost podobný a samozřejmě s tím, jak snižuju timeframy, tak H4 a potom H1 většinou mívá rozdílná čísla. Někdy i jako velmi výrazně, což potom zahýbe i s těma samotnýma hodnotama, kde vstoupit, kde dát stop, kde dát take profit, takže já to za chvilinku ukážu. Jo. Takže ještě jsme furt do toho dolarového indexu, tady jsem dal teď H4 a tady už na první pohled i skrz ten kanál, co v něm je, ten vlastně ten zelený kanál, tak už ten signalizuje taky downtrend, oranžová moving average chart signalizuje taky downtrend, zigzag taky downtrend, s tím, že když se podívám tady bylo někde dno, takže dalo by se klasifikovat nějakých 75-80% downtrend, jo, podle zase nějakého mýho přesvědčení, takže tam můžeme také nabouchat. Já to potom zrychlím, jo, jenom to teď popisuju trošku víc důkladně, aby bylo jasný, co tam píšu, aby to nebyly kliky, háky. Tím, že je to downtrend, tak tam dávám záporný znamínko. To znamená, kdyby vyšlo nula, tak to znamená ani uptrend, ani downtrend, prostě je strana, absolutní strana. A to bys neobchodoval vzhledem tomu, že máš přesně tak. Jako swingovou strategii. Jo. Přesně tak a to bych vůbec nevstupoval do pozice, kdybych byl kolem 0%, přesně tak. No. Mm-hmm. Jo, to znamená, řekl jsem downtrend nějakých minus, dejme tomu 75%, takže prostě zapíšu minus 75%. Jo, už mi tam skáčou nějaký cifry, to vám asi popisovat nebudu, mám tam nějaký vzorečky, které mi potom i kalkulujou právě s tím dolarovým indexem, že taky přidávají nějakou relevanci těm ostatním instrumentům, ale to bych asi do toho nezasahoval, je to trošku komplikovaný vzoreček, takže jenom prostě má to trošku vliv i na samotný výsledek těch ostatních instrumentů. Mm-hmm. Tak a poslední H1, ta bývá nejvíc teda proměnlivá, tady to ukazuje teda taky downtrend a ukazuje to nějaký, dejme tomu, skoro 100%, řekl bych 90%, takže tady napíšu minus 90. A vyplivne mi to nějaký číslo, jo, to asi blbost, že jo, tak vyplivne mi to nějaký číslo, nějaký procento, který prostě pro mě třeba, kdyby se dal obchodovat dolarový index, tak by pro mě znamenalo, že z nějakých 27,5% je vlastně downtrend, takže který má nějakou čtvrtinovou sílu. Jo. Kdyby tam bylo minus 100%, tak vím, že to je totální downtrend a že prostě dolarový index padá neskutečně dolů. Mm-hmm. Takže to je vlastně to, s čím já pracuju. No a pak vlastně to samý udělám s dalšíma instrumentama, takže si zapnu Austrálii, vlastně můžu to takhle rychle prolítnout a potom přijdeme na tu zajímavou část, což je zadávání těch obchodů. A ty máš a ten kluzový průměr, to je kolikátka, jestli se můžu zeptat? Ta oranžová. Jo, počkej, podívám se, já si myslím, že tam zadávám nějaké svoje specifické čísla, jo. Já totiž pracuju u těch indikátorů 67, myslím, že mám svíček. Jo, já pracuju se specifickýma číslama. Nemám úplně přesně takový ty typický, jakože 50, 100 nebo tak, ale vždycky tam mám nějaký výpočet, který se trošičku odráží třeba i v nějakým Fibonacci a tak, jo, a celkem mám rád právě Fibonacciho retracement, i třeba tu Fibonacci spirálu, co tady mám, kterou tady mám vyloženě jako vizuální, ale spíš pracuju rád s těma lichýma číslama, než s kulatýma, jo. Z nějakého důvodu mi to ukazuje i zajímavé věci, ale to je vyloženě subjektivní věc, jo, tady to. Netradiční zase, že? Nemusí být vždycky tradiční. Kdyby jsme každý tady chodili a dávali stejný pohled a stejný přístup a stejný čísla, tak to by bylo nudné, no, docela. Je to tak, aspoň máte nějakou inspiraci. Jako asi to není takový, že vám tady nabouchám 30 obchodů, jako třeba myslím Vašek asi je s tím, že jede scalping na intraday, tak je tam schopný toho dát hodně. Takže to je jasné, no. Tak já tady mezi tím bouchám ty čísla, co tady prostě vyhodnocuju ten trh, protože se musíme trošku zrychlit, že opravdu tady tohleto, jak říkám, mi zabere třeba těch 30 minut denně, tak abych vám tady jenom neukazoval furt tu věc samou dokola, tak občas jako zahlásím, že vlastně tady tohleto třeba opět cikcak mi ukazuje směr dolů, H1 na Austrálii, dejme tomu, je to nějakých odvoka minus 60% třeba downtrend v tomhle případě, jo.
A přitom ostatní jako D1 byl furt uptrend, protože ten Australan poslední dobou celkem rostl, takže z D1, H4 to byl uptrend, to znamená výsledně mi vychází stále vlastně u Austrálie uptrend. Nějaký 37%. Tak a teď, abych ukázal teda vzorový obchod, jo? Aby jsme tady analyzovali do nekonečna dle mých písmenek a procent trh, tak jakým způsobem následně můžu zadat obchod? Tak tady je jeden pro mě velmi důležitý indikátor. On se jmenuje Average Candle, a už jsem o něm mluvil minule. Ten Average Candle mi de facto zobrazuje, jaká je volatilita na trhu za posledních x dní. Já jsem si zvolil 7 dní, měl jsem v minulosti třeba i 20 dní, to znamená měsíc, že jo, jaký za poslední měsíc. Měl jsem i 5 dní, jako hodně krátký, to znamená za poslední týden. A nějakým takovým zase intuitivním vylaďováním toho, co dává nejvíc smysl a obvykle jako kolik tak dní mi trvá držet obchod, což já mívám průměrně kolem nějakých 4, 5 až 7 dnů, hrozně záleží, tak podle toho je možný si i ten indikátor nastavit. To znamená, tady se zobrazuje nějaký průměr volatility svíček u každého instrumentu v pipech za posledních 7 dní. To znamená, za posledních 7 dní je ten průměr ty volatility nějakých 77,7 pipů u australského dolaru. Yeah. Jo, a prakticky na tom můj výpočet celkem dost stojí, docela dost jako silně, takže asi tady tu hodnotu se můžu zapsat. Každý ráno samozřejmě se to mění tím, jak je další den. A teďkom, když to odentruju, tak se mi tady začnou dít věci, jo, v té tabulce. Tak. Vyskočil mi objem. To je asi nejdůležitější věc. Jo, vyskočil mi objem. Vyskočil mi objem a změnily se mi tady hodnoty, které koukám nejsou úplně správně, protože jsou potřeba přepsat na to, aby to bylo poznat, jestli to je long nebo short. Jo. Já tady mám červenou barvu, akorát já většinou pro long mám zelenou barvu. To znamená, naposledy, když jsem to tady vypočítával, tak mi tam vyšel asi short. To znamená, teďko mi potřeba tu barvičku změnit a změnit podle toho i ten vzoreček. A co je na tom zajímavý, tak mi tady právě vyšlo, jenom změním znamenka, tak mi tady vyšlo právě ty hladiny, které můžu zadat. Takže ono ti to vypočítalo takhle, ono ti to vypočítalo rovnou už úroveň vstupu? Přesně, vypočítalo mi tu úroveň vstupu na základě i nějakého aktuálního kurzu, který, což je super, jestli používáte Google tabulky, tak vy si můžete, ono to není úplně přesně teda aktuální, ale je to plus minus pár minut, to odpovídá té aktuální ceně toho kurzu. Takže tady vlastně mám aktuální kurz zadaný, můžeme zkontrolovat, jestli plus minus sedí. Ono stejně ještě tu posouvám, dejme tomu, ty hladiny, takže to je úplně jedno, jo. Teď máme, koukám cenu Austrálie na 0,77546 a tady je 0,77545, takže de facto to sedí. Nějak můžeme nějak ještě přepsat jako a normálně odhadovat, jaký bude kurz? To by bylo super, no. A tím pádem ono mi to počítá následně v tom vzorečku právě s tím aktuálním kurzem a od něj mi to odpočítá díky té svíčce. Ono to je trošku komplikovanější vzoreček, ale právě budeme vydávat každý z nás, tady obchodníků v Parklu, ať už Vašek, Jarda, ty, že taky, nebo Milan, tak myslím si, že nás pět bude takhle vydávat i e-book o svých strategiích, nevím, jestli jsem teď nevyzradil nějaký státní tajemství. Asi jo, ale to nevadí, je to věc, která následně bude proudit a bude tam právě i ta moje strategie, takže bude tam i možnost právě mít tady tuhletu tabulku a podle ní nějak pracovat. Takže tam kupa vzorečku, ano, takže jsem... No, ne, už nebudu nic procesovat, vaši, jo. To je dobře, necháme to jako takový tajemství. Tak, a v tenhle moment já teda můžu zadat objem, tady mi trošku vyskočily jiný znamínka, to se nic neděje, tam je potřeba to jenom prostě odmazat, aby to nebylo stresující, ale de facto ty čísla zůstávají stejný. Jo. Takže objem 0,16 a mám tady zadaný zhruba úrovně, odkud můžu vstoupit, takže teď přichází to zajímavý, zadávám teda pokyn. No s tím, že kdyby mi tady vyšlo prostě 100%, tak já můžu vstupovat za market. Jo. Jo. Jo, takže ale... to je vlastně nějakých těch 34-6%, už na jednu nebo na druhou stranu od toho. Jo.
Přesně, přesně tak. To znamená, já teďkom jednoduše nabouchám to, co tady mám po té mý analýze a potom vepsání toho, z toho indikátoru. To znamená, já tady mám jednoznačně daný objem, který počítá s určitým rizikem, který už jsem definoval, na nějakých 4%, dejme tomu, tady to mám napsané 4% za všechny instrumenty. To znamená, myslím, že to vychází na jeden instrument nějakých 0,67%. Takže necelý procento zhruba tak vychází. Tak, to znamená, já teda můžu, zadal jsem teda objem do platformy, můžu zadat nějaký orientační buy limit, protože jsme v uptrendu, takže můžu zadat buy limit, můžu zadat to, co mi to vyplivilo na stop loss, což odpovídá právě tomu 0,67%. A pak je samozřejmě na vás, jo, jakým způsobem si zvolíte ten money management a to RRR-ko. Já jsem si teďkom obráceně zkoušel a testuju teď zase pozitivní RRR-ko. Jo. Předtím jsem měl negativní, teďkom pracuju s tím, že mám ten take profit trošku dál, takže to mám takto. Tak, je vidět, že mi to skočilo někam hodně dolů, protože zase tak silnej uptrend to není, takže je to poměrně daleko, je potřeba se podívat na vyšší timeframey. A je vidět, že pokud ta cena dojde až sem jako takhle dolů, tak asi to potrvá jako pár dní, protože ten trend zase tak silný není. Jo. Takže tady je možný si potom pohrát s těma třeba zónama. Tady by celkem dávalo smysl si to posunout třeba na ten knot k tomu fialovému supportu. S tím, že jo, je tady celkem hezky schovaný ten stop loss a je tady celkem dobře na očích ten take profit. To znamená, že se na to podívám i z jiných timeframeů, tak celkem jako by to mohla být, tady to moc nevypadá jako logická zóna, ale jako plus minus by mohla být. Kdybych chtěl zariskovat, což je určitě možný v této strategii, protože to samotné zadávání příkazu už je jenom na mě, tak já můžu dělat klidně tady tohleto třeba. Jo, že to posunu na tenhle ten purple level support, který celkem z tohohle pohledu smysl dává a mohl by tady být bez problému. Jo, takže chci zariskovat, dávám to sem, hotovo. Ničemu to nevadí. Takže chceš zariskovat. Takže jo. Sice to tam asi v následující půl hodince nedojde, co nám ještě zbývá, ale proč ne? Jo, ono to hrozně záleží. Samotná modifikace příkazů. Jo, nesmí to být statický ten systém. Je samozřejmě hezký, že jsem si tady vypočítal, jaký je zhruba trend, ale samozřejmě je potřeba i nahlížet na ten trh dle technické analýzy, nejenom dle té statistiky. Jo, takže tohle statistická část, kterou jsme si vyzkoušeli a teďkom jsme tady dali tu technickou, aby to i v tom grafu dávalo smysl, jo, aby dával smysl take profit relativně třeba k R2 na pivotu nebo tady u nějakého Fibonacciho nebo prostě u té rezistence, jo, klidně až sem to může být teoreticky. Jo, ten take profit. A s tím, že samozřejmě, aby, jak se říká, ten stop loss byl hezky schovaný tady za S3, pivotem, jo, a pod pár supportama, takže takhle by to klidně mohlo vypadat u té Austrálie, jako čekající příkaz úplně bez problému. Takže vlastně to je to furt diskreční obchodování, že jo? No, to víš, že jo. Je to furt diskreční hlavně z toho důvodu, že tohle je jakoby ta statisticko-analytická část, co je na začátku, tak mi spíš pomáhá eliminovat to riziko toho, že bych vstupoval unáhleně právě třeba za market hned, jo, i když ten trh nemá takovou sílu pokračovat nahoru, tak většinou ten trh má to tak, že on si potřebuje trošičku sáhnout dolů, malinko se nadechnout, zotavit se a pak zase pokračuje třeba ve směru trendu, jo, což v tomhle případě by klidně mohlo být, vzhledem k tomu, že jsem vypočítal, že ten uptrend je zde na hlediska nějakých 50% a na 40% kolem 40%, což jako je celkem obstojný, ale ta hlednička ta bývá proměnlivá, to asi víte, jako že prostě trhy dělají cik-cak každý den, ale vzhledem k tomu, že dělám swing několika denní obchody, tak to je mi prakticky jedno, jo, takže dobrý načasovat si to, kde vstoupit nejlépe. Takový trpělivý trader, no. No já mezi tím, co tam vlastně budeš zadávat ty čísla na euro. Tak... Mohl bys ukázat taky něco, no. Ne. Ječka, já jsem se chtěl zeptat to, co tě donutilo přehodnotit v podstatě ten risk reward od toho jedna ku jedný, od toho negativního
k tomu pozitivnímu. Jo, ono to je praktický experiment, jo. Ono to je asi jedno, jako jaký jedete RR-ko, hlavně musí nějakým způsobem vám vyhovovat a je to prakticky zkoušení dvou extrémů v tomhle případě, jo. A já si potřebuju zanalyzovat, jakým způsobem funguje tenhle ten extrém, kdy vlastně jako trader máte už jakoby častěji stop lossy, protože předtím jsem je měl celkem málo, že jo, díky tomu. Mm-hmm. A nebo kdy jako necháte ten trh pracovat, jo. V tomhle tom případě já tam vidím výhodu tady v tomhle tom zase přístupu, kdy ten take profit máte dál než ten stop loss, že jasný, ty stop lossy mi teďkom lítají častěji, protože to je prostě nedílná součást tradingu, ale na druhou stranu, když dostanete ten take profit, tak vám to vezme celkem hezky, jakoby pokryje vám to hezky ty ztráty a máte i dost toho navíc, než to, když to bylo obráceně, tak tam to bylo jakože zisk je zisk a potom výplach, jo. Takže, ale ono to jako vychází plus minus na stejno, tady jde jenom o to, co je velký teda podstatný rozdíl toho, proč jsem se proto rozhodl, je, že při té analýze toho trhu mám kolikrát ráno čas si i ten take profit posouvat na relevantní hladiny, třeba i výše, jo, což stop loss já jsem kvůli zachování risku neposouval, ale tady díky tomu, že mám vlastně ten stop loss, dejme tomu fixní na nějaký určitý hladině, ale take profit už jakoby se dá nějakým způsobem posouvat výše, tak pro mě z toho můžou plynout i potenciálně dodateční zisky, které u toho předchozího modelu nebyly možné, protože jsem to prakticky měl obrácený, že to cílilo na to zasáhnout co nejdřív take profit. Jo, tady cílím na to, tady cílím hlavně na to být ve správném směru, to znamená být ve správném trendu. Jo, a to je pro mě teďkom zásadní. A tím, že teďkom samozřejmě i ty obchody trvají další dobu, předtím mi trvaly třeba dva dny, dejme tomu, někdy 2-3 dny, tak teďkom se mi to prodloužilo skoro na dvojnásobnou nebo 2,5násobnou dobu, ale za to i ty potenciální zisky mohou být vyšší tím, že si každý den ten trh analyzuju a posunu si ten take profit třeba i výš potenciálně a ono to tam opravdu časem třeba dojde. Takže je tam potenciálně vyšší příjem. Tak v tom případě to dává smysl. Jsem to tak trošku krklo mě popsal, snad to dává smysl, no. Jo, určitě to dává smysl. To poslední věta, to jsme to pochopili všichni, takže to myslím, že je v pohodě. Super, super, super. Tak, teď můžu teda pokračovat na to euro. To z D1 vypadá na minus 25% downtrend. Je to vidět dle cikcaku i moving average i toho tunelu. Není to nějaký extra klesání. Tak, já teďkom trnu právě, že při tom přepínání timeframeu jsme se teďkom se Štěpánem bavili, že se mi o to občas vypíná, že my máme oba Maca a ta D4 na Macu není úplně nejšťastnější program, no. Takže občas se stane, že ťuknu na přepnutí timeframeu a zasekne se mi to a musím restartovat platformu, takže čím víckrát se tohle stane, tak tím víc uvidíte moji plochu, když tak s dcerkou, no. Tak, tady vidíme uptrend, který je skoro u 100%, nějakých 80, dejme tomu, takže 80% uptrend a z hlediska H1 má to euro taky uptrend a má to nějakých taky, dejme tomu, 80-75%, dejme tomu. Tak, vyplivne mi to číslo, který je prakticky podobný jako to předchozí, i přesto, že jsem zadával teda svá rozdílný parametry. Jo, já nevím, jestli to je dobře vidět, jo, na tom, jo. Na té obrazovce snad, jo. A samozřejmě důležitý bod, volatilita 75,24, opět podobný jak ten Australan. Je to prostě kolem 70. Jo. Tak. No tady vlastně odradka, jestli ti do toho můžu zkusit skočit, jestli tu ranní analýzu trhu děláš v jednu konkrétní hodinu, nebo je to jedno. To je super point, no, jako samozřejmě tím, že mám teďkom tu rodinnou situaci takovou, jakou mám, tak samozřejmě ne vždycky to vychází tak, že jsem schopen si přesně v 8 hodin ráno k tomu sednout a přesně si to v ten čas zadat, ale snažím se, no. Samozřejmě někdy je to tak, že prostě je ranní přebalování a krmení dětí a takový věci, tak je jasný, že ne vždycky se to setká s pochopením toho, že hele, jdu k počítači klikat do platformy, že jo, tak ale jo, jako snažím se většinou kolem té stejné hodiny. To celkem si myslím asi dává význam. Nebo napadlo tě k tomu něco?
V podstatě mě jako k tomu nenapadlo konkrétně nic, tak jako vzhledem tomu, že to je swingová strategie, tak mě jako by napadlo možná říct, že to je více méně jedno, jestli to děláš 8 nebo 10, ale to je jako těžko říct, no, to je jako takhle, že jo, to obchodu trošičku jinak. Tak no. Už jsem samozřejmě jako tady se snažil něco vyhledat, ale já ti dám klidně ještě prostor, protože já teď čekám, jestli ten trh se bude vracet tam, kam potřebuju. Aha. A potenciálně bych mohl jako vstoupit do nějakého obchodu, ale je to zase něco úplně jiného, než obchod, než ukazuješ ty. No, no to si píš, no. Opravdu jako co trader, jak si říká, jako co člověk to hádanka, tak jako opravdu co trader, tak to originální strategie, je to tady vidět. No. Jo, zase vyplivlo mi to zase hladiny, které já si opět můžu posunout třeba tady k této hladině. Jo, nedává to úplně tady zase smysl, můžu zariskovat, můžu to dát třeba až sem. Tak. Mm. Jo, hotovo. Jo, a pak samozřejmě zase, jo, můžu si pohrát s take profitem, stop lossem, pokud možno take profit posílat trošku vejš, když je to možné, když to tam dává smysl, pokud možno, tak ten stop loss zachovávat na těch 0,67%, nebo prostě na tom stanoveným money managementu, aby ten risk byl opravdu takový, abych nestrácel víc, než kolik reálně chci, jo. Takže tady teoreticky to dává smysl, může být ten problém. Jo, takže mám zadaný i obchod čekající pokyn pro euro od téhle hladiny. Jo, cena je tady. Takže zase asi by trvalo nějakou dobu, než to tam dojde. Je možný to, že se to i za tu dobu modifikuje. Ale ono se právě často mě stává, že opravdu nastane třeba nějaká specifická situace na tom trhu. A i přesto, že jsem to měl, tady to mám jako fakt hodně, hodně daleko. Myslím, že nějakých 60 pipů mám buy limit. Ale kolikrát se opravdu stane, že za ten den mi to vezme i takhle vzdálený čekající příkaz a pokračuje to, že se to obrátí ten trh zase mým směrem, takže jako vůbec bych se toho nebál. Dost často se mi to děje. Jo. Takže ty hodnoty vlastně stoposu, ty to necháváš nastavený, nebo... Většinou je posunu jako lehoučce, jsem je schopný posunout třeba jako ještě trošku blíž, když tam je prostor, to znamená mít menší ztrátu, anebo pokud to tam jako fakt je blbý, je to strašně na blbý hladině, a tak buď to posunu třeba tu celou cenu, když to dává smysl, anebo jako fakt výjimečně často poruším a nemám úplně těch 0,67 a třeba 0,7, 0,75, nějak to jako strpím, no. Jo, samozřejmě, jako kdybych pracoval pro nějaký fond, nebo bych měl někde úplně svázaný investorský ruce, teda svázaný ruce investorskými doporučeními, tak tam je jasný, že tam bych si s ním musel trošku vyhrát víc, ale vzhledem k tomu, že si obchodu svůj vlastní kapitál, no tak, tak zvládnu o 100 korun nebo o 200 korun, když budu mít větší ztrátu, když to případně dojde na 100+. Jo, chápu. Samozřejmě, jako kdybychom se bavili o 10 až 100 milionových částkách, tak tam samozřejmě už to nebudou stovky, ale to už budou třeba 10 000 a 100 000, tak tam už by to asi bolelo. No. Tam už právě jako by to nesmíš přestat, nebo musíš přestat úplně sledovat tu monetární změnu. No. Pokud možno. Takže, jako aby to nebylo na ty monitory, které budou lítat z těch oken. No. Jo, přesně. Z okna, teda. To je přesný. Tak, teď si analyzuju zase teda Libru. Ta Libra je dlouhodobě podle i těch timeframeů dost uptrendová. Máš k Libře něco zajímavého? Já si myslím, že jsme se o tom bavili, že ta Libra je taková oblíbená dost. Tak je... No já v podstatě víceméně jako technicky mě to tam docela zaujalo. Já tam máš teď za H1. Teď mám H1, tam teda mám bohužel zóna downtrend, ale, ale u všech ostatních timeframeů mám docela silný růst, to znamená ve výsledku, teď když jsem tady nabouchal, tak mi vyšel 70% uptrend, jo, což je hodně dobrý. No to by v podstatě, já bych víceméně souhlasil, protože co jsem tak nějak koukal na Libru za poslední 2 týdny, tak vlastně tam bylo dostali poměrně výraznou fundamentální pruhu těch voleb, které tam proběhly ve Skotsku, což je asi jedno, jak tím způsobem dopadly, víceméně Libra se to vyrožila pozitivně. A potom tam byla taková mírná korekce a vlastně otestovali jsme přímo takovou úroveň, když se budeme na tu D1, tak tam je vlastně, že jo, předchozí jako cena, přesně tam, jak máš ten stop loss, tak tam v podstatě jako cena, na který jsme se
že jo, přes kterou jsme se nedostali asi 2-3 měsíce, no. Mm-hmm. A tam přesně jako ten pullback k té úrovni pokračování nahoru, takže já úplně teďko, jak ty máš nastavený ten obchod, jako ne, bomba. Jo, jo, to mi vyskočilo, teď tenhle ten obchod je bez úpravy, jo, a on mi ku podivu i s ohledem na to, že jsem to dal, tady je samozřejmě ta volatilita větší, že jo, nějakých 90, skoro 8, 98 pipů průměr za posledních 7 dní, to rozmezí, že jo, těch pipů, tak tady mi díky tomu i vyhodnocení těch posledních 3 timeframeů D1, H4, H1 vyplivlo vstupní cenu na buy limit, tady vlastně, jo. Kolem toho oranžového pivotního bodu, já si to klidně můžu od ty 2 pipy, nebo kolik to je, posunout, protože od pivotu většinou bývají hezký odrazy zpátky. To znamená, tady si myslím, že ta hladina je celkem dost hezká a i historicky je tady vidět i na té hajničce, že odsud tady prostě byla nějaká významnější hladina. Jo. Máme tady 50% Fibonacciho, dává to tady celkem smysl, takže tady ten buy limit klidně může zůstat a je dost pravděpodobný, že se k němu cena tímhle tím tempem za chvilku dostane a je dost i možný, že mi to tady ten stop loss nevezme, kdybych chtěl opravdu porušit to pravidlo, jak jsme se před chvilinkou bavili, tak si to můžu těch pár pipů takhle posunout pod tu S2 a pod toho 0% Fibonacciho, asi by to byl nejrozumnější nápad, protože opravdu ten trh potřebuje dýchat, občas si prostě sáhne dolů, ale prostě pokud ten trend jsem opravdu vyhodnotil správně a nestane se nic závažnějšího ani ve světě, tak by nebyl důvod, proč by nemusela ta cena pokračovat klidně až takhle sem nahoru, jo, bez problému. Jo, jasný, kdybych zase nechtěl riskovat, můžu si ten take profit posunout třeba zase sem, že jo, k týhletý rezistenci a pod tady tohohle Fibonacciho, ale jako stejně ty obchody probíhají několik dní, takže já mám dost času si to každý den na to ráno mrknout a zjistit, jestli se třeba nějaká hranice neposunula. Takže tak. Jo, takže Libra taky zadaný čekající příkaz. Je to taky netradiční, co, Štěpáne, že ty máš většinou, když tady máš tradery, tak ti tam otvírají x obchodu a já si tady zadávám čekající příkazy. Jak kdy, to není pro diváky nuda moc tady tohleto, ale je to taky součást tradingu. Jak jsi řekl správně, každý trader jiný přístup plně, ale jako když se podívám do těch na ten druhý extrém, tak Vašek tady taky jednou byl a v podstatě nebo otevřeli jsme tak dva obchody možná a že samozřejmě jeho styl stojí hodně na tom, aby ten graf lítal ze strany nahoru dolů, aby to brali ať ty take profity nebo ty stop lossy a on byl vlastně v tom trhu, což se nestalo zrovna jeden ten den, takže ani ty čekající obchody nebyly, takže já si myslím, že za mě super. Já jsem chtěl zeptat ještě, jestli ty máš, stalo se ti někdy, že jsi byl třeba kolik tam máš instrumentů, 5, 6? Teď jich mám 6, no, přidal jsem ještě Japonce, naposledy, když jsme se bavili, tak jsem toho Japonce trošičku hejtoval a musel jsem si k němu, já jsem se totiž na něm v minulosti spálil, takže to byla vyloženě subjektivní záležitost, ale já jsem usoudil, že opravdu do toho mýho majors portfolia by měl patřit, když už tam mám všech jako 5 hlavních měnových párů, tak proč nemít i ten poslední 6, že jo, co spadá do majors, zdalo by se mi to jako velká škoda, tak jsem tam zařadil i jeho. Chápu, no. Já jsem chtěl zeptat, jestli jsi měl vlastně někdy se ti stalo situace, že jsi měl otevřených kolik všech 6 obchodů, ne 5? No, jasný. Jo, stalo několikrát. Ono to sice vypadá, že se to nestává, jo, ale ono, vzhledem k tomu, že opravdu ty obchody jsou teď otevřený třeba i 3, 4, 5, nebo maximálně jako tak ten týden, tak opravdu se může stát, že se ti postupně navotvírají všechny, anebo třeba opravdu dojde k nějakému významnějšímu posunu, třeba na tom americkém dolaru, tím pádem všechny ty čekající příkazy se mi taky stalo, že se mi otevřeli v jeden den, nebo skoro všechny, ne úplně všechny, ne, no, ale skoro všechny. A potom následně jako pokračovali i dál třeba mým směrem. Jo. Některý teda chytli stop loss, ale většina pokračovala dál směrem, takže to bylo úplně super. No. Je to taková euforie, ale já se snažím pracovat s tou psychologií u tady tohohle. A nebýt moc z toho nadšenej. Jo, takže Kanadu jsem zadal taky. To bych se tě možná taky zeptal, člověče, protože tady je dlouhodobě vidět ten downtrend a celkem silnej a celkem dlouhodobej. A já jsem, ke mně se dostali i nějaké novinky toho, že pravděpodobně Kanada asi bude dělat nějaké restrikce vůči tomu, nebo se pletu?
Myslím, že se pleteš. Dobře, tak bude počátku. Ale nevím, je samozřejmě nemůžu zachytit všechno, určitě. Ne. Ale co jsem zachytil já, tak Kanadská centrální banka vlastně už nějakým způsobem zasáhla a teď bude zasahovat nějakým způsobem dál, bude tahovat tu měnovou politiku, která je teď extrémně uvolněná samozřejmě všude na světě. Takže to je samozřejmě pozitivní pro kanadský dolar obecně, teď na vlastně ty objemy nákupu dluhopisů měsíční nebo týdenní snížili vlastně z nějakých 4 na 3 miliony, no, miliardy kanadských dolarů a mají v podstatě v plánu postupně pokračovat v tom stejném trendu, to znamená vlastně utahovat tu měnovou politiku, nepřesásobovat tu ekonomiku, aby to nespůsobilo nějaký větší imbalance, takže jako můj názor obecně na kanadský dolar je, že by měl ještě dál posilovat, a což jestli podpořej nějaký tvrdý ekonomický data typu inflace, maloobchodní prodeje a tak dále, tak trh práce, tak to bude v podstatě přibližovat tu pravděpodobnost toho zvyšování ještě úrokových sazeb ještě k tomu všemu, což by zase byl uprostřed toho všeho, co se děje vlastně, ať už z hlediska Fedu nebo ECB, poměrně unikát. Takže věřím tomu, že kanadský dolar jako navzdory tomu, kde teďkon je, že je jako na extrémně nízkých nebo silných úrovních, můžeme říct, tak i přesto vlastně věřím mu dál, že bude ještě posilovat. Mm-hmm. Jo, já doufám taky, zatím i dle těch mých analýz, co tady dělám, dle té statistiky, tak to tak samozřejmě vypadá. Je jasný, že člověk se nemůže neustále orientovat na minulost, jo, ale bohužel, nebo bohudík pro nás, ten trend opravdu má sílu, že jo, jak se říká, trend is your friend, takže my se na to můžeme spolíhat a v momentě, kdyby se začalo něco obracet k horšímu, tak si myslím, že to velmi rychle poznáme a můžeme se opět přizpůsobit tomu trhu. Co je nejhorší, tak je zůstat ve svých zaběhnutých metodách a neaktualizovat si ty své strategie. Myslím, že je potřeba neustále tím, jak se i trhy vyvíjejí, tak vyvíjet i ten svůj přístup, jak na ně nahlížíme, pokud jste teda diskreční obchodník. A samozřejmě, pokud jedete AOS, tak tam prakticky je to samé. Tam... A to by bylo téma úplně na samostatný část. Ale je zajímavý, že se k tomu většina lidí uchylí právě, protože ten diskreční trading si myslí, že jim zabere třeba moc práce, nebo že to bude jednodušší to tím AOSkem a potom zjistí, že po dvou letech vývoje nějakého AOSka, že vlastně jako to není zas tak jednoduchý. No. Jasně, je to tak. No. Ono je to samozřejmě krásná představa, že vy vlastně strávíte nějaký čas nad tím, že si vyvinete systém, který následně vás bude živit a vy vlastně nemusíte pro to vůbec nic dělat, pasivní příjem zaručen, ale ono bohužel, jo, asi, jako je možný, že se někomu stalo, že opravdu vytvořil nějaký systém, který bez jakýhokoliv zásahu a bez jakýkoliv aktualizace třeba pořád funguje, to nemůžu potvrdit ani vyvrátit, ale ve většině případů, stejně jako u toho klasického self-tradingu, ručního obchodování, je potřeba tam dělat nějaké aktualizace a přizpůsobovat se tomu trhu, no. Trh nepřebombíme, jak si říká, nedokážeme ho zvládnout. Je to tak, no. To. A ještě se tam vlastně takovou navazující otázku tady od Ladislava, kolik procent marže používáte max na všechny obchody z celkové marže na účtu? Maximálně na jeden obchod. To je strašně dobrý dotaz a abych se přiznal, tak si to úplně nepamatuju. Já si myslím, já mám páku 1:100, jestli se nepletu. Já jsem to teď dlouho neskoumal, ale myslím si, že ta marže, s tou jsem v životě problém neměl, vzhledem k tomu, že i to riziko nemám nějaký šílený, ty 4% z celkového kapitálu, tak jsem nikdy nedospěl k tomu, že bych měl nedostatek marže. To znamená, já dokud jsem z marží v pohodě, tak jako ji prakticky neřeším. Jo. Možná dokonce je možný, že by to vyšlo krásně i na tu ESMA marži 1:30. Myslím si, že by tam byla stále rezerva třeba nějakých 400%. Myslím si, že jsem dělal nějaký i test z pár 1:30 pro tuhle strategii, tak při všech otevřených pozicích si myslím, že tam bylo furt nějakých 400% ještě jako volná marže, takže do 100% času dost. No, 1:30 je docela velká páka. Jako no, jo. Takže
Dá se s tím, určitě se s tím dá jako dobře pracovat. Určitě, no, ono hrozně záleží, jako někdo potřebuje, někdo má agresivnější styl tradingu, já mám vyloženě konzervativní, jako to je vidět, já jsem říkal už minule, že já cílím na nějakých, když dobře, 40-50% zhodnocení za rok, ne za měsíc, což mě řadí jako mezi velmi konzervativní tradery, protože myslím si, že nějaký běžný zhodnocení, co si tradery obecně u spekulace na Forexu dávají, tak bývá od 100-200% klidně za rok, jo, takže Pro mě není důležitý, abych měl všechny měsíce ziskové, pro mě je důležitý, aby za těch prostě 12 měsíců, od kdy to začnu počítat, tak aby tam bylo nějaké to průměrné zhodnocení klidně kolem těch 40-50% a když ne, no, tak je prostě potřeba neustále ten systém budovat, tam jde o to nevzdávat to a pokračovat prostě v tom, co vás baví, to je úplný základ. Hlavně vás musí bavit, že? No to je naprostý základ, bez toho to nejde. Tak, pomalinku se blížíme k poslednímu instrumentu. Já jsem tady v mezičase, se omlouvám, jsem neříkal všechno, co jsem tady jako měl říkat při analýze trhu, protože je toho opravdu hodně a ten čas neúprostně běží. Takže teď, abych okomentoval svou aktivitu, tak teď zadávám, vyšlo mi minus 28% downtrend, znamená nezas tak silný downtrend na Švýcarovi. Jo, takže teď zadávám teda to, co mi to vyhodilo na vstup, stop loss a teď take profit při objemu nějakých 0,22, tady je to vyšší, ono to je opět vypočítaný dle toho instrumentu, že myslím u Libry jsem měl ten objem nejnižší, tady ho mám myslím nejvyšší dokonce, možná u Japonce. Tak, super. Jo, a vyšlo mi to tady nahoře, to znamená, já si to můžu hodit tady k té špičce. Prostě je to opravdu, musel by se ten trh zase dostat tady zpátky nahoru, aby mohl pokračovat dále v tom downtrendu. Jo, jako dneska to tam asi nedojde, kdyby byla opravdu nějaká psychosprava, ale samozřejmě zítra je možné to opět modifikovat, jo. Takže takhle to se počítá, prostě jednou to vždycky vezme a většinou to bývá docela jako správný rozhodnutí. Takže ty to potom jako jsi schopný třeba změnit v případě, že se nějak extrémně změní třeba ten trend? Nebo no tak, hele, já vzhledem k tomu, že si k tomu sednu každý ráno, tak on se zase tak extrémně nemění, jo, jako za těch 24 hodin. Ale většinou se mi na té H1 to upravuje. To znamená, já dle toho dynamicky, pokud je to čekající pokyn, tak dynamicky upravuju podle toho ty čekačky. Většinou to bývá ale opravdu jako kousíčky, to nebývají jako, že bych to posunul o 100 pipů, jo, většinou to bývá fakt třeba nějakých 10, 20 třeba pipů a prostě nějak se to jakým způsobem vyrovnává. Jo, samozřejmě, když se motáme kolem nuly u toho up nebo down trendu, tak tam už může nastávat taková nepříjemná situace, že se stane třeba, že vám to jeden den nahlásí downtrend, ale druhý den vám to už nahlásí třeba uptrend, jo, nebo jste jako prostě kolem nuly. Tak tam je kolikrát lepší vyčkávat a počkat, jak se ten trh rozmyslí, rozhodne. Ale samozřejmě už se mi taky stalo, že jsem byl v obou pozicích najednou. No. Bohužel to je něco, co je potřeba ještě odladit. No. Tak. Poslední, co nám zbývá, je teda zadat toho Japonce. Takže mrkneme na to, už koukám platforma, už mi to celkem chroustá. Už je to takový pomalejší, než se předá time frame. Se to krátí, jo? Jo. Hodince a pak už vypovídá technika. Je to tak, no. To je takový zákon schválnosti. Tak Japonec měl poslední dobou celkem silný uptrend na to, že respektive takhle USD, JPY, to znamená, ten Japonec poměrně oslaboval oproti americkému dolaru, i přesto, že třeba bylo vidět, že ten americký dolar lehoučce mohl oslabovat v některých případech, v některých párech, tak u toho Japonce je vidět, že je na tom lépe prostě ten dolar, jednoduše řečeno. Jestli pane, máš něco, klidně nazdílej nějakou informaci, ale... Myslím, že bohužel nemám k japonskému jenu nic. Jsem ho sám nepochopil, ten trend, tam byl, takže já si myslím, že ho hodně lidí nepochopilo, takže... Jako bohužel úplně jako nemám nějaký fundamentální základ k tomu, jako co se tam děje. No. Já to naprosto chápu a taky jsem z něj občas trochu zmatený. Jo. Každopádně vyplivnulo mi to dle týmní analýzy, že je tam nějaký 43% uptrend, takže já můžu ještě zadat tu volatilitu, která je za posledních 7 dní nějakých 66,14. Jo, objem 0,22 a můžu to tam teď napouchat. Tak a uvidíme, kde to budeme mít.
Tak, čekající pokyn. Objem už tady máme nastavené. Je to buy limit, že jo? Ono, kdybych dal sell limit, tak ono mě to stejně nepustilo, takže to je dobrý. Tak, nastavím tam take profit. A dávám zadat pokyn. Tak, uvidíme, kde mi to vyskočí. Jo, vyskočilo mi to někam hodně daleko, koukám. Nebo to prostě nevidím. Jo, už to vidím. No, bohužel ta platforma už je celkem zaseknutá, takže ono už je to takový komplikovaný nasledování. Ale doufám, že internet mám v pořádku, tak asi jenom ta platforma... Vidíme všechno, takže slyšíme taky všechno. Skvělé. Jsem dobré. Super, super. Tak, já zkusím ještě přepnout time frame. Doufám, že mi to teďkom nespadne. Tak, super. Jo, asi jsem tady udělal nějakou chybku v tom, že mám na stejné úrovni buy limit i asi stop loss, nebo co to mám tady. Takže já se na to ještě mrknu, překontroluju to. Jo, už to vidím. Mm-hmm. Tak, ještě jednou to tam teda zadáme. Že mi řekla to, že nevidím zelenou čáru, že jo? Já jsem taky koukal právě, že jo. To je hodně daleko, to je hodně swingový. Tak. Tak teď už by to mělo být vidět, teď už je to tady, takže je to v pořádku. Mm-hmm. Tak. Super, jo, jo, už je to trošku blíž, do té ceny to není zase taková extrémní vzdálenost, opět, jo, prostě teď mám tady pár možností, buď to můžu prostě zariskovat, řeknu si, hele, mě se fakt čekat nechce, jako kašlu na to, dám to sem, jo. Jedna možnost, bylo by to jako prakticky jistota, že by mi to dneska vzalo, mm-hmm. anebo můžu dodržovat to svá pravidla, můžu být konzervativnější a můžu si to opravdu přesunout k tomuhle silnějšímu supportu, kde je zároveň i pivotní support 3, S3 bod, jo, což z mého hlediska dává daleko větší smysl a jelikož nikam nespěchám, nejsem nedočkavý, netrpělivý trader, tak si to dám klidně sem. Ten take profit, jasný, opět je to možnost, že bych si zvýšil šance, že to dostanu, ten take profit dřív, než to prorazí tuhle hladinu, ale opět, jo, dá se s ním hrát a ten stop loss je celkem na rozumný úrovni. Takže já jsem maximálně spokojený a můžu jít teďkom se věnovat svým vlastním záležitostem, protože tímhletím já končím tu svoji hraní session, kterou mám zhruba na tu 30 až 60 minut a jsem spokojený a můžu se věnovat, jak říká Vašek kolega, bohulibějším činnostem. Snažím se to nekontrolovat během dne, ale furt jsme jenom lidi, to znamená i jasně, že několikrát denně na tu aplikaci opravdu sáhnu, podívám se, řeknu si, jo, otevřel jsem obchod, super. A bohužel, čím více jich otvírá za ten den, tak tím víc mě to nutí se na to koukat, protože člověk je prostě zvědavý tvor a je zvědavý, jak se daří jeho investicím a jeho tradům. A zeptám se ještě nějak doplňující jenom tak za mě, jestli ty děláš něco ještě s tou pozicí potom, když už jako v podstatě už to jede, dejme tomu, a já nevím, už třeba v take profitu skoro... Já nevím, jestli posouváš třeba na break-even, nebo jestli zavíráš třeba v mírný ztrátě, když to jde proti tobě, nebo jestli máš nějaké jako speciální řízení těch pozice, nebo to prostě necháváš běžet. Nechávám to z 90% běžet, respektive takhle, stop lossy nechávám vždycky tam, kde jsou, tam, kde jsem je původně dal, protože pro mě je to nějaký způsob, jak můžu logicky to riziko řídit. Že to je prakticky takhle. Jediné, co v tradingu vy můžete řídit, tak jsou vaše ztráty. A pro mě je nějaký způsobem důležitý, abych to měl vždycky na stejný úrovni, abych potom dokázal vyhodnotit, zda ten trade dával nebo nedával smysl. Takže pokud jsem si tu hladinu tam, kde je stop loss, tam nechal a kolikrát se mi stalo, že opravdu mi tam ten trade třeba došel, byl jsem v zisku, byl jsem skoro u take profitu, vrátil se to zpátky, prostě to se stává, šlo mi to třeba opravdu jako i přes pozici dolů ke stop lossu a třeba i 2 pipy nebo klidně 5 pipů, no prostě fakt kousíček od toho mýho stop lossu se to zase obrátilo a už to šlo mým směrem a k take profitu. To znamená, já s tím z těchto důvodů, že prostě ten trh potřebuje dýchat, potřebuje mít volnost, tak já to nechávám takhle širší. A když už se ptal jediný teda, s čím občas pohnu, tak, a to je teda jako výjimečný, tak to bývá ten take profit, ale to je opravdu, pokud se den za dnem právě dle téhle tabulky ten daný trend
prohlubuje. To znamená třeba, kdyby například, kdyby ten Australan dneska má 37%, zítra by měl 45%, pozítří by měl třeba 58%. Jo, když bych věděl, že ten trend se opravdu takhle prohlubuje ve smyslu toho, že se tím směrem, kterým jsem, opravdu jako fakt potvrzuje to, že to je silnej a silnější trend, já nemám problém s tím si to trošičku zase posunout dál. Samozřejmě nedělal bych to do nekonečna, že bych tady měl poziční trading z toho, to v žádném případě, že bych měl několik měsíců otevřený pozice, to v žádném případě, ale pokud vím, že ten trh má tendenci jet silně nahoru, já si klidně trošku pomůžu a pokud je tam nějaká opět relevantní hladina, třeba na nějakým vyšším timeframeu, třeba na D1, vidím, že tam je nějaká zase, když to je třeba uptrend, tak vidím, že tam je nějaká nahoře ještě silnější rezistence, tak si to, když to bylo pod ní hodně, tak si to třeba k ní trošku přiblížím, proč ne. Jo. Takže nějak s tím pracuješ, ale více ne. Jo, nešlo by to naprogramovat, je to intuitivní, ale já si myslím, že jako prakticky by šlo dělat i to, že budu snídat statisticky, že bych si prostě nabouchal ty své hladiny, vyhodnotil. Tohle to by šlo vyhodnocovat ještě jako daleko přesnějc. Je možný se orientovat třeba podle toho Fibonacciho jako obráceně a zadávat tam ty hladiny v procentech ještě přesněji a vůbec do toho třeba nezasahovat, jo. A třeba by to mělo taky efektivitu, ale já tam potřebuji mít ten svůj vlastní zásah. Ale nebráním se možná i tomu vyzkoušet čistý statistický obchodní přístup bez svých vlastních zásahů. Super, tak jo. Tak už jsme trošičku přetáhli o 5-6 minutek. To znamená, že já ti teda tím pádem poděkuju za to, že jsi udělal dneska čas na dnešní trading room. Zároveň koukám, že nám žádný další dotazy nedošly, když tak, jestli něco došlo, tak se omluvám, jestli jsme to nestihli zodpovědět. Respektive něco tady máme, je tady vlastně dotaz na VIP zónu, což vlastně Pepa je ten nejpovolenější, kdo by mohl možná odpovědět. Do 31.5. si musím dozaložit reálný účet a pak dostanu členství ve VIP zóně na jeden měsíc zdarma, nebo VIP zóna je jen do 31.5. Díky. Jo, vlastně od té doby, kdy se stanete klientem, to znamená, že začnete u nás obchodovat, tak vy vlastně se můžete příslušnímu account manažerovi, což si myslím, že jsem možná u vás i dokonce já, a to si úplně nespomínám, tak se vlastně ozvete svému account manažerovi a vlastně teda to znamená klasicky přihlášení do Purple Zony, poslání prvního vkladu a následně můžete tomu svému account manažerovi napsat a do pár dní právě přijde pro ten váš e-mail, se kterým jste registrovan u portálu FX Street, tak máte potvrzení, že od té doby máte na těch 30 dní, to znamená ten měsíc VIP zónu, to znamená můžete si máte na to čas takhle do 31. května provést ten první vklad a od té doby potom můžete mít od té doby na měsíc na 30 dní tu VIP zónu. Takže není to tak, že bychom vám 31. května řekli, hele, pozdě, smůla, měl si to udělat dřív, ne. Jako máte to opravdu na celý měsíc od té doby, kdy provedete první vklad a začnete obchodovat na svém účtu. OK. Já jsem tady, když tak dal Pepo e-mail, takže kdyby něco, tak můžete určitě napsat. A jak jsem říkal, tak za mě to teda bude taky za dnešek všechno. Ještě upozorňuji, že zítra máme teda webinář s Jardou na trochu takový více fundamentální věci, ale dneska už jsme tady trošičku něco nakousli, nebo já jsem nakous, takže taková ochutnávka. Jinak díky Pepo, že jsi dneska udělal čas a strávil si tady se mnou to pandělní odpoledne a zase se budu těšit teda někdy příště. Také moc děkuji, mějte se krásně, ať se daří, hlavně tradingu zdar. Naschledanou. Naschledanou.